Klat nohama, jako bys byla ve smrtelný třetí. Za tu dobu, co si to tady zkoušíš, tak bys to možná udělala rychle, kdyby to nepošlo. Ne, pojď. No tak začni rukama mávej. Hele. Normálně se odráž. Teďka tě chytnu. Ty tam, jo, nemusí se rozebíhat, hlavně se odráž. I Vítas to dal. Já to dala. Je tam 5 cm vody. Já bych skočila zpátky, ale to je trochu nebezpečnější. No tam, přesně o tam tu se odrazíš. Ne. Ale to se neodrazí. Terko. Já jsem zoufala. Ne, Ježíšku, ona to přeskočí. Terko, To je takhle to by být na telefon. prosím. Ale já to fakt neskočím. Tak se Terko! přeskočí. Prosím. Pojď. To zvládne. Terko, já ti Jsou ten tam 3 baťoch cm vody, pojď. Já ti ten baťoch Terko! neponesu, takže sem půjdeš. Tak na mě nekoukej. Dobře, otočíme. Ale pak filmuje. se začněte se spát, až to špoukne. Otoč se. Pojď to. Dělej.